myslím si, že v začátku utkání bylo vidět, že obě mužstva ví, o co se hraje, protože Jihlava se chtěla dostat z toho postavení, které je. My jsme chtěli se dostat, nebo bodovým ziskem bychom se dostali trošku do toho klidnějšího středu. Takže nikdo nechtěl udělat chybu, bohužel my jsme tu chybu udělali, špatně jsme zajistili naši útočnou standardní situaci. Jihlava se dostala do vedení, no a druhý poločas už hrála ze zajištěné obrany na protiútok a vzhledem k tomu, že my jsme byli absolutně neproduktivní v útočné fázi, no tak nás potrestali druhým gólem a asi samozřejmě to vítězství Jihlavy je zasloužené, protože jak říkám, my jsme absolutně zklamali v útočné fázi, takovýmhle způsobem nemůžeme hrát s žádnou soupeřem. Málo důrazu, malá invence, žádný nápad, nic, takže určitě se musíme v těch dalších utkáních zlepšit, abychom mohli být v